že ten můj příběh vlastně začíná někdy v roce 2005, kdy já jsem se dřív velice tak jako, měl jsem takový docela snadný život, pracoval jsem pár měsíců v roce a většinou v Rakousku, a takže jsem trávil maximálně času v horách na snowboardu. A postavil jsem, nechal jsem si upravit auto, obyčejnou dodávku, tak aby teda podmínka byla, aby se v tom dalo bydlet i v minus 20 stupních, což se tak jako podařilo. A takže klasická vestavba, obytná dodávka, má tam, jsou tam 4 postele, topení, koupelna, teplá voda, že taková, si myslím, že do určitý míry soběstačnost na pár metrech čtverečních, vlastně je to docela, ty karavany, tam se dá získat hodně informací a zkušeností o tom, jak vlastně na velice malém prostoru s minimální energií vlastně fungovat, mít všechno, co člověk potřebuje k životu. Co se týče vody, co se týče topení a samozřejmě co se týče energií, teda hlavně elektrické energie, ale to je dneska docela standardní solární panely. Takže já jsem začínal s nějakou 75 poprvé, pak jsem to teda v Indii rozšířil ještě o dalších asi na 200 wattů. A záleží, co potřebujete, třeba ta 75 na nějakým běžným fungování, s laptopem mě stačilo. Samozřejmě alternátor vám to dobije, baterky. Já jsem začínal s jednou baterií, normální 80 amperovou gelovou jsem si koupil, vydržela asi 2 roky a bylo po ní, stálo 8000 korun, možná konce dvě jsem tam měl. Dvě. No, pak jsem teda našel jinou firmu, která dělala mnohem levnější baterky, technologie AGM, můžu takovýhle produkce můžu běžně dělat kdekoliv v terénu, že 2 kW už je docela hodně a hlavně jsem tam ty baterky měl kvůli tomu, abych za jízdy mohl, nebo za jízdy na cestách si mohl filtrovat olej, jo, a nemusel mít u toho nastartovaný motor. No. Ale myslím si, že jsem to párkrát trošku přepísk a tím jsem zničil ty první baterky, že tam nebyl nějaký omezovač. No a co tak jako asi změnilo, by se dalo říct můj život, tak je tady ten e-mail v roce 2005, můj kamarád Miro Tinka, který žije v Santa Barbaře, kde já jsem taky dřív žil, tak mi poslal takovýhle e-mail, že jede přes Spojené státy, já říkám takovým ten typickým americkým autem, jede přes 15 států, tady s tím, říkal tomu Bio SUV, je to vlastně nový auto, který bylo upravený s tím, že může jet teda na rostlinný olej, ale samozřejmě i na použitý rostlinný olej. Takže v tom mě, jako jsem si říkal, že jako před 7 lety moc jako informací o tom nebylo, tak jsem vlítnul na internet a zjistil jsem, že nějaký jiný expert Joshua Tickle si postavil nebo upravil, to je klasický, to je Renault, dieselový motor, což v Americe bohužel těch dieselových motorů moc nejezdí, nebo aut s dieselovými motorama, a on vyráběl za jízdy biodiesel, měl u toho ještě takovou přívěs a na tom byla malá chemička, no, což jsem si říkal, to je takový trošku náročný. Koupil jsem si jeho knihu z friťáku do nádrže, kde je kompletní návod, jak vyrábět bionaftu, což je docela jednoduchý proces, možná Tomáš pak tomu může něco říct. Já jsem to nikdy neskoušel, nicméně v Americe spousta lidí to dělá. Vlastně je to postup, kdy vy z toho oleje vlastně uděláte, že to potom vlastně není tak tuhý, takže dá se to používat i bez přenehřání. Je to lépe filtrovatelné. A je to lépe filtrovatelné. Potom vlastně ne. A nestuhne to, ale má to potom zase méně energie. No, protože vlastně tou esterifikací vy vlastně z toho odeberete ty estery, nebo co se stane? Glycerol se z toho. A pak můžete ale zase vyrábět mejdlo a prodávat mejdla. Takže no to... a emise? To k tomu se dostaneme, když já jsem ten graf jsem teda asi sem ani nedával, ale jako můžu vám to k tomu něco říct. No a tak jsem, to jsem říkal, to je nějaký složitý, jako někde nějakou chemickou reakci louh, jako je to, jako může to být nebezpečný. No a zjistil jsem, že vlastně se to dá dělat ještě úplně jinak, protože tady ten pán, asi většina z vás tuší, o koho jde, tak vlastně ve svém patentu před 100 lety, on už tak jako doufal, že místo ropy se bude používat v těch jeho dieselových motorech, že se bude používat olej, vlastně je to Rudolf Diesel,
jako docela, myslím, zajímavý ten jeho život. On byl takový velký socialista. On vlastně dával peníze nebo chtěl vytvořit peníze jako z těch jeho vynálezů, aby jako podporoval jako sociální politiku. A vlastně vymyslel tenhle ten motor s tím, že byl mnohonásobně účinnější než parní motor. A vlastně dieselový motor je dvakrát účinnější než benzínový motor. Nebo vlastně dneska teda už jako ta účinnost těch benzínových motorů už je taky trošku už je vyšší. No takhle jak vypadal jeho motor před 100 lety, který byl poháněný olejem z podzemnice olejný. Takže to je taková nějaká historie. No a mně se to hrozně líbilo, takže vlítnul jsem na internet, zjistil jsem, že třeba v Německu firma Elsbeth už od 70. let vlastně vyvinula dokonce motory, nabízela to Volkswagenu, takže jako to technologie, která není složitá a že vlastně se dá koupit takový kit, zařízení, který vám předehřeje ten olej. No a vlastně narazil jsem tady na Tomáše, na firmu Rapid Oil, která v té době vlastně začínala, myslím, že jsem byl asi jedno z prvních aut, možná asi druhý po tom vašem. Takže, první, pak byl pan Franka a... Jo, pak jsem byl třetí auto, na kterém se to teda jako zkoušelo. A to nejde předehřívat výfuku, mimo vás podílal? Tomu se dostaneme předehřívat, co to dá všem možným. Jako jo, takže vlastně v roce 2005 někdy, tak tady v tu dobu, že to bylo v zimě, což pak, když jsem jel do Rakouska, tak se mi zatuhnul, zamrznul mi filtr, takže jsem zjistil, že to tak moc, jako byl to proces, než se to trošku vychytalo, ale dneska si myslím, že už je to jako docela vychytaný. A v té době, to je fotka v roce 2007 pro Reflex, když jsem se vrátil z Egypta, kam jsem dojel, tam a zpátky za nějakých 5000 korun, půlku cestu teda na použité rostlinné olej. No a v té době jsem si tak jako říkal, že ten olej jako, že to je jako dobrý, že ta ropa dojde, no, že to je jako dobrá alternativa, tak jsem tomu jako docela věřil. A jo, vidíte, že ty ceny ještě byly úplně někde jinde, než jsou dneska. No a takže tady teda jako v té době, kdy stál litr oleje třeba 15 korun, tak jsme udělali, jsme přejeli celý Balkán ještě dvouma, ještě jedním autem a samozřejmě, když nebyl olej použitý, tak jsme to brali v supermarketech a to je, co dneska spousta lidí na to jezdí, že jdou do supermarketu, ale tím, že ten olej dneska už teda téměř stojí stejně jako ta nafta, jakých 34 korun v krámě, no, tak už to asi ztrácí ten efekt. Jo. Když třeba se dá koupit vyčištěný použitý olej za dneska za kolik za 23 korun, tak to je jako asi lepší. No nicméně ty výhody, které v té době se o nich hodně mluvilo, vlastně výhody biopaliv obecně, teda se víc teda bavím o tom oleji, že to je obnovitelný zdroj, že to je super, nikdy to nedojde, furt to můžeme pěstovat, samozřejmě, když to můžeme dělat udržitelně, že to je CO2 neutrální. No. Když ty rostliny rostou, nasajou do sebe kysličník uhličitý, tím pádem by se dalo říct, že to je CO2 neutrální, ale zase to, jak to budu pěstovat, když to budu pěstovat a budu používat hodně chemických hnojiv, které zase jsou dělaný z neobnovitelných zdrojů, z fosilních vlastně zdrojů, tak ta neutralita je jako hodně. A pak nebo to, na jaký půdě to budu pěstovat, co tam bylo dřív. Takže to samozřejmě není úplně pravda. Podpora lokální ekonomiky, to je asi jeden z hlavních důvodů, si myslím, proč Evropská unie vlastně nařídila, že se musí povinně přimíchávat biopaliva a vlastně používat povinně v Evropské unii, protože Evropská unie utratí, říká se, 50% rozpočtu Evropské unie jde na podporu zemědělské politiky. Jo. Dřív teda biopaliva byly dotovaný. Dneska už myslím, že nejsou dotovaný jako nějakou speciální dotací, jsou dotovaný tak jako... Jako zemědělskýma dotacema. No a pak samozřejmě energetická soběstačnost, že jo. Prostě mám mu takového farmáře jako ideální příklad, že jo, jeden hektar, on si tam naseje, nevím, teda ta řepka, ta úplně si myslím není trvale udržitelná, ale když by se to dělalo nějak v rotaci, tak možná, že ano. A takže z toho hektaru můžu mít 1000 litrů, no a pro ten traktůrek a pro to, když mám tu půdu, když mám ten hektar, tak jako samozřejmě to může jako být, jako může to být v pohodě. No a takže teď ještě jenom vůbec celé k biomase, k biopalivům. Samozřejmě je to nejdostupnější akumulátor sluneční energie. Říká se, že zhruba 1%
té energie, která dopadá ze slunce, se přemění vlastně do formy semen a vlastně vy potom z toho získáte ve formě třeba oleje, nebo když to bude řepa, tak zase se z toho dá udělat alkohol. Jako, což jako není moc, ale zase na to, když máme, kolik máme prostranství, tak je to relativně hodně. Jenom vlastně, co se týče té přestavby, tak co k tomu potřebujete, tak dá se jezdit, spousta lidí, který potkávám na festivalech nebo na akcích, kam jezdí, přijde za mnou, já na to jezdím, měl jsem jednoho kluka, který to jako v zimě to míchá a jinak jezdí, že nalijou jenom olej. A jako funguje to, já třeba ze zkušenosti, když zapomenu přepnout na olej, to znamená v motoru, zastavím motor, ten motor vychladne a je tam olej, není tam nafta, tak nikdy se mi nestalo, že bych to nenastartoval, vždycky jsem to nastartoval, ale jako to cítíte, že to je úplně jiný zvuk, jako ten motor, to je traktor. No a myslím si, že z dlouhodobého hlediska to asi není úplně ideální. Jako by se stalo teda v Indii, kdy mi přestalo fungovat přepínání a vlastně zatřel jsem čerpadlo, nebo to čerpadlo odešlo. Takže co potřebujete na to? Vlastně nejjednodušší způsob, jak ohřát olej na vyšší teplotu, tak je použít teplou vodu z motoru, který je tam spousta. Takže ten olej musíte ohřát. Tím, že ho ohřejete, tak dosáhnete vyšší viskozity, tím pádem to má stejnou viskozitu jako nafta, 70-80 stupňů a vlastně chová se to jako nafta. Doporučuje se, a já to říkám všem, že jestli chcete jezdit dlouho na olej, tak jako rozhodně startujte studený motor na naftu, takže je dobrý vlastně mít dvě nádrže, malinkou nádrž, já mám, jsem si nechal udělat ještě speciální nádrž na 40 litrů naftovou, nastartuju na naftu a pak tam vlastně jsou tyhle ty, se říká, solenoidový trojcestní ventily, tady jsou dva, to už tak Tomáš vám potom vysvětlí ty možný různý schémata zapojení a ten systém. Tady je čidlo vlastně na tom výměníku a je schopný vlastně, když se to dosáhne do nějakého stupně, 70 stupňů, tak se to automaticky přepne, jako u plynu. No, tím, že ta instalace je strašně jednoduchá, protože tam není, to není plyn, to je vlastně olej, který je mnohem méně hořlavý než nafta a voda, takže jako tam nehrozí nějaký nebezpečí. Co se ještě doporučuje, čerpadlo, tohleto vlastně to, co vidíte, tak je to, s čím jsem jezdil dřív, a dokonce myslím, že ještě tady je filtr, což vlastně to vůbec nevím, jak to na to mohlo jezdit, ale jezdilo to, tohle je filtr, který je papírový, na benzín, ani ne na naftu. Jako to, pak, když teda byla zima, tak to přestalo na to jezdit, ale jezdilo to a tohle je malinký atmosférický membránový čerpadlo. Já jsem jezdil tak na ten systém, jsem najezdil možná 100 000 kilometrů, jako bez nějakých, jako bez žádných jako problémů, ale dneska vlastně ten systém už je doplněný o další vlastně 5-mikronový filtr, který je předehřejvaný. To znamená, že máte stejný filtr, stejnou vlastně filtraci, jako máte u nafty, ale ten filtr musíte předehřát a pak se tam musí ještě vyměnit a dá tam zubový čerpadlo, který vám dá nějaký 2-3 atmosféry, protože tam už je mnohem větší odpor. Tam už je trošku složitější, jak to zapojit. Teď na to jezdím už asi rok a je to úplně super. Jako funguje to dobře, chvilku trvalo, my jsme to jako vyladili, ale vlastně dneska Tomáš, myslím, že už veškerý instalace dělají tímhle tím způsobem. Takhle se to dělalo před těma 5-6 lety. Jo, a ty zubový čerpadla vlastně se začaly používat teprve nedávno. No, dneska už vlastně ty membrány vůbec. Už vůbec, no. Takže jako Tomáš pak vám řekne takový ty technické věci a vám spíš takový ten kontext. Nevím, jestli to jsou aktuální ceny, nebo Tomáš vám k tomu řekne. Jako když si koupíte ty díly, tak si to můžete udělat sami, když jste šikovný. A když to budete chtít mít fakt dobře udělaný s tím zubovým čerpadlem, tak tam je to dražší, protože ty čerpadla jsou docela drahý. Jo, a no, jinak já jsem si ještě nechal postavit takovýhle vlastně malinkou filtrační jednotku, která se skládá, je tam vlastně zubový čerpadlo, s tím jsem z těch mi několik odešlo, to byly takový, nevím, co, proč, jako, ale tyhle ty, jste taky používali dřív, že byly nějaké trošku... Tam byly uhlíky, no. Už uhlíkama, no, jsem musel tohle. Nahoře je vlastně takový elektrický předehřev, tam je normálně svíčka, takže vy elektrickým proudem ohřejete ten olej, že ono pro tu filtraci je potřeba, aby to bylo teplý, když to není teplý, tak fakt jako
jde to hrozně pomalu a zasere se to. No. Pak jsme teda časem jsme tam ještě doplnili, to se taky zdokonalovalo, trvalo to 2 roky, když se to jako vychytalo, pak ještě se tady dal budík a udělal se přepad, že když to měl velký tlak, tak jako úplně to nefungovalo. A byly tam, vlastně tady mám 4 filtry, jeden takový veliký, hrubý filtr, pak je tam z Tatrovky, tam jsou 2 filtry, 20 mikronovej, 5 mikronovej, to jako bylo k ní nejdostupnější. A tohleto je bypassový filtr, který umí až 1 mikron a měl by mít schopnost vlastně i odfiltrovat vodu. Ale už to trvá docela dlouho, no. Takže já většinou tohleto jsem, ten se tam ani pak už nedával jako na cestách, jako, že mě to zdržovalo. Ale taková jednotka, když budete mít doma, vlastně ta firma to i prodávala, nevím, jestli to ještě prodávají, stálo mě to asi 20 tisíc, tak si potom můžete vlastně ten olej filtrovat doma, což zase před těma 6-7 lety nebyl moc velký problém ten olej získat. Dneska díky vlastně politice biopaliv, tím, že vlastně biopaliva se přidávají povinně do nafty a z použitého rostlinného oleje se vlastně dneska nevím kolik procent, ale nevím kolik procent oleje, použitého rostlinného oleje. Celkově to asi. Ne, já jsem se... Je celkově ne 6%, ne 6%. Je 6,5%. No. Takže vlastně ten olej je to hrozně drahá komodita, takže v těch restauracích můžete to zkusit, ale jo, Tomáš, ty se tím hodně zabývají, sváží to z celé republiky a filtrujou to teda na velkých industriálních filtracích a vy používáte vlastně, že to perete vodou. Nebo tady k tomu, k té filtraci, jako jaký nevýhody tady toho systému. Nevýhody tady toho systému jsou, že vlastně byla ta filtrace neodstraní ty rozpuštěné látky v tom boji. To znamená soli. Takže problém je sůl. Ochucovadla, barviva, různý aditiva potravní. Jo. Takže to se vlastně neodstraní tou filtrací, zůstane to rozpuštěné v tom boji a potom se to jakoby na PK, na písní kružky a karbometo, palivový systém. Jako já nevím, já fakt jezdil jsem na ten systém, co jste tam viděli předtím, kde tam moc žádná filtrace jako nebyla, tam bylo sejtko, jako na takový hrubý sejtko, nevím, jak je to možný, pak na to jsem najezdil asi 100 000 km. Je pravda, že jsem jako dřív jsem s tím nějak problémy neměl, teď mi odešlo jedno čerpadlo v Itálii na naftu, což jako bylo zvláštní, jako když jsem nastartoval, jako kouslo se na naftu, což je spíš jako, že třeba byla voda v naftě a že nemazalo dobře. Takže jako nedovedu říct, a v Indii... Střikovací čerpadlo. No. A záleží, jaký máte auto, třeba u tebe Mercedes, řadový čerpadlo, naprosto nejlepší, co může být. Jako, takže tam samozřejmě ta tolerance toho motoru a toho čerpadla je mnohem větší. Já kupuju čerpadla za 3 až 5 tisíc korun. Takže to je moje jedna nádrž, když bych zajel benzínce, tak je hodnota toho čerpadla, takže... Střikovací? No jasně. No použitý, no. No jako nový stojí 40, že? No. Takže když mi to odešlo v Itálii, tak se mi vyplatilo půjčit si auto, dojet si sem na vrakoviště, tady si koupit 3 čerpadla, odjet do Itálie a tam teda sám, že jsem to nedělal, na ulici jsem si tam vyměnil čerpadlo, no, protože bych si to tam nechal dělat, tak to už vůbec jako to vůbec nehrozilo. Když se tam všem, to je nějaký Iveco, ne? Iveco 2.8, rok 2000, to vlastně to je auto rok 2000, má to turbodiesel a není to JTDčko, není to vysokotlaký vstřiky, je to vlastně klasický rotační bošovský čerpadlo, že tam je taky hrozně důležitý tady vlastně při výběru auta, jako jsou i čerpadla. Jako Tomáš už dneska mají velké zkušenosti, že fakt jsou některý, který jako jsou víc problematický a jsou některý, který jsou méně problematický, ale celý je to o tom, že to když to uděláte dobře, bude to vyčištěný, bude to ohřátý, tak na to jezdí vlastně nový auto, cokoliv. A vlastně i ty vstřikovací, vysokotlaký vstřikovací, jo, na to jezdí, ale tam je potřeba dávat větší pozor a vlastně s tím proplachem. Jako, když mám v tom zatuhne volej, tak už asi se s tím moc nehne, nebo nevím. Všechno lze zautomatizovat, je to pouze otázkou investice. No, takže třeba jako firmy, co si to nechávají dělat do velkých nákladáků, do traků, že to samozřejmě tam už pak jako je to potřeba jako ohlídat tyhle ty věci. No, je to o ty obsluze. No. Jo, na to, abych mohl jezdit po světě, tak jako tebe to zajímá, což pro mě bylo takový
jako splněný sen, že jsem si mohl mnoho let cestovat po světě vlastně zadarmo, tak jsem si tam ještě nechal zabudovat další nádrže, až jsem vlastně měl možnost nabrat až 350 litrů, z toho vlastně 300 litrů oleje. Což... Tak se vám to koukají třeba na hranicích nebo tohle? Na co? Co na to auto lidi tam, že přidělný nádrže, než tohle se nějak v tom popíjet, nebo... Ne, tak nádrže, tak tohle jsou nějaký barely, že jo? No, tak jako... Tak to je obytná dodávka, která... Já jsem třeba, že tam máš klasicky oficiální nádrž, která je Ducato, ale rozšířená, ale to se dá koupit. Takže tam je 130 litrová, pak tam mám odpadní nádrž 80 litrovou, která je, aby teda ti nevytejkal odpad na tom, tak tu jsem samozřejmě použil jako taky na volej, jako čistá voda, když mi teče na ulici, to mě vůbec nevadí. No a pak jsem tam ještě doplnil jeden, dva, tři kanistry, který používám vlastně na cestách, když sbírám ten volej. No a takže to je takový, že by mohli, ale já jsem fakt jako, že do toho Rakouska, to jsem jezdil ještě, když byly hranice, já jsem nám tě napsal na použitelnost, poháně na použitelnost lidným olejem. No jednou mi nastavili policajti a spíš tak jako, že byli zvědaví, o co jde. Záleží kam jedeš, jako, když jakmile vyrazíš směrem jako takhle na jako tady do těch arabských zemí, tak tam na těch hranicích, tam tě přivítají, tam tě pozvou celníci na čaj, v životě mi nevlezli do auta, jako nikdy, nikde. Celá cesta až do Indie, přijedeš zpátky, do Evropské unie, první země, Řecko, když jsem se vracel z Egypta, vyházeli všechny věci, jsem se vyndal, ani nepozdraví, tváří se bubáci, protidrogový komando, že jo, psi tam, jako kdy to tam byl, koukáš, úplně si říkám, to je kde. Naše první zastávka ve Slavonicích. No a hnedka první restauraci, tady mají spoustu studiů, no takže bereme palivo ve Slavonicích, takže... No. No a palivo teče do nádrže. A máte to zadarmo. Tenhle systém se mi docela osvědčil, jako malinký čerpadílko, baterka, tak to bylo takový, že jako bylo to lepší na těch cestách, jako nebylo to úplně jednoduchý, je to hlavně o čase a o tom, jaký jste zemi, třeba nejvíc oleje jsem nazbíral na cestě zpátky z Egypta v Řecku, v Tesalonikách, jedna restaurace za víkend byla schopná vyprodukovat 100 litrů. Takže jsem objehnul jsem pár restaurací, naplnil jsem nádrže a jel jsem domů. Samozřejmě ta doba se mění, dneska je to hrozně ceněná komodita. Já bych si... Myslím, že jsem mejdla nebo co, myslím, že Avon to u nás dost vykupuje v Čechách. No, to myslím, že to mnohem víc to vykupují firmy, které z toho právě dělají dneska bionaftu. Protože to je mnohem... Babiš a spol, no. Že to je obrovská komodita, tak si vím, že stojí 37 korun nebo kolik nafta, že? A tak jako to má hodnotu 20 korun. Jsou firmy, které dneska už kolik 10 korun, klidně už to přeplácejí. No, vlastně původně to začalo tak, že ty původci toho oleje platili za tu likvidaci toho odpadu. Restaurace museli za to platit před... A teď jsi měsíl se tam během 3 let, ne? Nebo takhle nějak... No, dneska už... No, takhle, já můžu mluvit teda o dosahu těch 7 let, protože první auto jsme udělali 5. 5. 2005. A v té době vlastně tyhle ty původci toho oleje platili za službu likvidace toho odpadu. A dneska už je to tak, že jsou firmy, a které to třeba i koupili od nás a začali do toho biznisu jako dělat. A už vlastně v těch hospodách za ten odpad, jo, on to skutečně odpad je, tam ještě plno vody, tam je plno strohanky, je to prostě fakt odpad. Jo. A, tak už jste dávali prostě 15 korun. 15 korun. Hospodě, jo. A teď si to může, že to ještě musíš vyčistit, že tam máš vodu, že tam máš seret, fakt nevíš, co dostaneš. No ale tak jako když ještě stojí litr nafty, jo, 30, dneska 36, 37 korun, no, tak to furt máš jako pomalu polovinu, že? Ale vlastně díky tomu jako to není, ne? Že už to není to, jako to bylo dřív, kdy toho fakt bylo, to vůbec nebyl problém si někam zajít. S tím, že mě kluci tady jako podporovali, sponzorovali, tak jsem bral vždycky volej od nich, že jsem v Čechách jsem nasbíral, já nevím, 300 litrů, jako, že jsem se tím nezabýval, že jsem ten volej vždycky měl k dispozici. No, ale vím, že dneska jako to není tak jednoduchý. Ne? Ale tak to záleží. No. Takže já jsem takhle po světě nalítal určitě dneska přes 100 000 km to auto má dneska
přes asi 200, nevím kolik tam je, 230 tisíc. No a když jsem to přestavil, tak to mělo nějakých necelých 100 tisíc. Jako. Nějaká repase motoru nebo hadice? Motor nic, hadice nic. Než jsem jel do Indie, tak jsem koupil ještě jedno čerpadlo, nechal jsem jenom je se servisovat, nafotili mi to a to mělo najet to možná nějakých 50-60 tisíc na sejtko, to čerpadlo. A jako přímo u Fiatu, u Boschi a jako řekl, jako nějaký problém tam nebyl jako s tím. No, pak jsem se vrátil a zřejmě tím, že jsem tam dal něco, v Indii jsem tam dalil teda nějaký šílený sideride, tak pak to bylo všechno takový červený a teď třeba co jsem byl... Zemědělská, tam... Ne, to byl nějaký olej nějaký úplně speciální, na který v životě nikdo nejezdil. To byl pangamia, v Indii to roste taková nějaká rostlina, je to prej léčivý, ale někomu to tam sedělo 4 roky na tom, což znamená, že mu taky se oxiduje. Jako teď třeba... No, takže ono, to jsem myslel teď, jak jsem jel do Itálie, tak jsem tam měl ještě mi tam v sudu, rok mi to tam, jsem si to tam to, a možná kvůli tomu se mi zadřelo to čerpadlo, že ono jak to oxiduje, tak pak je to. Spotřeba na tom jeleku se pohybuje, že? Spotřeba, tady to je auto, který má fakt jako 3,5 tuny, protože jak je to naložený, že to narvu, takže v papírech jsem teď, někdo to po mně chtěl, tak tam je nějaký. 8, něco, necelých 9, no já nevím, ale to ale myslím, jako 11. Já to nemůžu moc změřit, protože jako si to nepíšu a tím, jak to tak jako mám víc nádrží a beru ten volej, takže jo. Co spotřebuje na výkonu, my jakoby obvykle uvádíme, ono to je individuální, jo, každýho motoru, ani nemusí být tape, jo, podle toho proběhu toho motoru, ale obecně, můžu říct, že když jsme si nechali na válcový brzdě měřit výkon Škody Octavia 1.9 TDI, ty jedničkový, tak tam nám to přidalo oproti naftě 6 kW. Jo. Ale jakoby naši hlavní zákazníci jsou kamionáci. A ty teda nemluví o výkonu, ale mluví o tom, že třeba 2 až 3 litry budou se spotřebovat. Jako říká se, že ten olej má jako větší energetickou... Má to znětlivost, to se lepší trošku. No, znětlivost. Jako peček, který na které se to na dvojku, tak na olej jenom má na za 3. Přesně tak. Kdo z toho toho roli hraje ten předařek toho poliva, že vlastně to polivo skutečně se jako perfektně zatomizuje v tom válci. A další jakoby rozdíl je v tom, že vlastně měrná hmotnost nafty je 0,85 kg na litr. A rostlinný olej má 0,92 kg na litr. Jo. Takže vlastně v podstatě je tam tý hmoty o něco víc. Jo. Ale je to furt jenom litr, ale je to těžší teda než ta nafta. Takže tohle to jsou asi ty faktory, které hrajou za dobře, že to je prostě horký to palivo, perfektně se prostě spálí. Myslím, v podstatě je to vidět i na těch spalinách. Jo. Takže z toho wavebooku jde vyloženě jenom ten. No, on jde usázené, nejde. Jo. No, jako co se týče těch jako problémů, já jsem s tím nikdy žádný problémy neměl, až teda tady v Indii, kdy jsem ujel asi 2000 km na něco, na co nikdo předtím nejezdil. Měl jsem ještě bouračku, takže přestalo mi fungovat, asi něco se porouchalo v elektronice, že mi nefungoval ten předehřev v Indii, že bylo teploučko, startoval jsem tady, říkám, a to jsme ještě jeli s ekologama, s třema elektrickými autama, tak jakože jedu ekologicky, tak jsem ujel ekologicky 2000 km do nějakého tady města Pune, no a tam mi tady Indové rozebrali auto, jsem nevěřil, že to teda ještě někdy složej, a měl jsem sebou ještě jedno čerpadlo, a jako tady po té zkušenosti samozřejmě už jako žádné, už jsem neexperimentoval, že bych se nevrátil, že tam jako 1.10.2009 je vlastně, jsou biopaliva, 100% biopaliva osvobozeny od spotřební daně. Takže předtím samozřejmě tady to riziko bylo, v Anglii se o tom hodně psalo, jakože já jsem tam dělal přejná auto, že jsem x let přes hranice a nikdy nikdo jako cejníci, že by jako se ptali, nevím, tak to je takový jako ano. Teoreticky jo, prakticky ne. Je to samý jako na to elektrický auto, tak jak ti to zdaní, jako tu zásobu ti samozřejmě nikdo nezdaní.
Tak jako dneska s tím není oficiální problém a ty díly, které vlastně všechny jsou, tak to je, ta přestavba je to, že ty vlastně to máš jako předehřev. A to jsou všechno schválené komponenty, takže na to není jako ani legislativa. Já když jedu na technickou, tak si schválně nechávám měřit emise jak na benzín, jak na naftu, tak na olej, vychází to zhruba stejně, teď naposledy už jsem to ani nedělal. Jako ty emise, já si tady nemám ten, myslím, že tam nemám ten graf, ale tam třeba, co vychází po trošku víc, při 100% jako bionaftě anebo olej, tak je větší NOx, což je NOx, ten vychází tak o 10% víc a tam právě já vkládám hodně naděje do té tvojí technologie, že tam jde o to hoření, že když se zlepší vlastně hoření a spojí se to s vodíkem. A spojí se to s vodíkem, tak vlastně tahle ta jediná, vlastně tohle to jediný negativní, kde to je vyšší, většina emisí ostatních jsou, se udává, že jsou jako nižší. Samozřejmě jako na těch, to co vás měří na emisích, tak je, jsou částice, no a tam nějaký radikální rozdíl není, ale to jsem tady jako přehled, jak to teda vypadá s těma biopalivama. No, takže vidíte, že opravdu jako, že 2000, to ještě furt tady jako nic moc se nedělo, no a teď vidíte ten obrovský nárůst a pak je docela zajímavý, odkud to pochází. Že vidíte, že vlastně nejvíc toho pochází, co se týče etanolu, tak je to Brazílie, jo. Etanol USA, USA měli dotace a vlastně třetina kukuřice, což Amerika je největší producent kukuřice na světě, tak skončila, vlastně se spálila v motorech, což mě připadá docela šílený, ale nevíme, no a bionafta, jako tady teda něco z Evropy, ale to se to ještě vlastně, to pak vám ještě ukážu jeden graf, jak to teda vypadá. Odkud, jak získáváme biopaliva dneska, tomu říkáme první generace, co se týče teda oleje, bionafty, tak nejproduktivnější vlastně plodinou je palma olejná, která dává snad až 5000 litrů na hektar. Řepka v našich podmínkách vlastně nejpoužívanější v zimní směs, jako zimní směsi vlastně v Evropě nebo v Čechách se používá jenom řepka, v letních vlastně v létě se přimíchává i ten palmový olej, který je mnohem tuší. Ale jestli máš nějaký zkušenost s olejem, jezdili jste někdy na olej, něco musí teda hodně ochřát, že jo? Že ten je tuhej. Myslíš palmový? Palmový olej. Čistý. No, tak ta úprava v tom motoru, ta to samozřejmě řeší. A potom je teda potřeba ještě jakoby dozvyšit, aby to nespovozí nádrží. Takže se vlastně ohřívá celá palivová soustava. Takže musíš ohřívat i nádrž, což já mám udělaný taky. Jako já teda mám vyhřívanou nádrž, tím, jak jsem to měl do hor, tak to bylo, jako to je jednoduchá věc, to kluci dneska udělali běžně. Jo, slunečnice, to, tady z těch je to nesmysl. Co ještě docela jako zajímavé, o čem se hodně dřív mluvilo, je čatropa, český dávivec, je to teda jedovatý plot, jsou taky ořechy a že je to roste teda v subtropických pásmech. Já jsem navštívil jako plantáž v Indii a tam jsem teda zjistil, že ty výnosy jsou zhruba třetinový, než se uvádí. Co se týče etanolu, tak tam hodně se používá kukuřice, teda ve Spojených státech, nejvíce používá cukrová třtina, Brazílie dneska snad 70% aut má flexifuel a jezdí vlastně na etanol. Jako je to daný klimatickýma podmínkama, Brazílie je vlastně největším producentem etanolu. Včera jsem promítal dva filmy, je to naprosto šílený, jako co se tam teda jako díky tomu děje, naprostý jako zvěrstva. Díky, jako, jo, že ničej teda prales a mydlej tam indiány, protože jako tam chtějí pěstovat cukrovou třtinu. Jo, to samé teda se děje i tady díky tady tomu třeba Borneo, to už těm možná ukážu kousek filmu, úplně zlikvidovaný. A v Čechách se teda používá cukrová řepa, údajně, když jsem teď jako to nějak se snažil dopátrat, jako že to je jako relativně udržitelně, mají menší emise, když to spočítají celý, tak jako by to mělo být udržitelný. Ta řepka zatím tvrdí, že jsou schopný nějaký 30-40% nižší emise ve srovnání s naftou. Protože to oni vlastně od 1. ledna musí všichni výrobci prokázat, že mají o 30% nižší emise. Od roku 2016 to bude 40% a v 2018 už to bude asi 60%, což už vypadá, že v evropských podmínkách ani kukuřice, ani řepka, ani řepa s současnýma technologiemi nebude možný vlastně vyprodukovat. Vlastně co se stalo nedávno, asi před, ani ne před měsícem, že Evropská unie jako teda pochopila, že
ta první generace biopaliv, tak jak se získává z těch plodin, že to není úplně ideální. Původní návrhy, v těch prvních návrzích bylo, že to bude až 15% vlastně energie v dopravě bude z obnovitelných zdrojů, což v té době vypadalo, že to bude všechno jenom z biopaliv. Takže oni asi, ani ne, není to ani měsíc, vlastně změnili nařízení, který dneska teda říká, že musí být 10%, a udělali to, že řekli, že bude 5% teda z těch první generace, to znamená z těch plodin, protože je jasný, že těch 10% jako způsobuje obrovské problémy, a vlastně těch dalších 5% bude muset být z druhé generace. To je takový zatím hodně teorie, myslím, že jako to moc v praxi zatím to moc nefunguje. Je to vlastně nějaký rychle rostoucí rostliny, tráva, odpadní zemědělské produkty, ano, ale tak dneska to už je docela ceněný zboží, že dělá se z toho peletky, dělá se z toho spoustu věcí, takže úplně si nedovedu představit, že teda budeme tady mít rychle rostoucí topoly, aby jsme z toho potom nějakým strašně složitým procesem získali, jako tady v tom případě teda spíš se baví nebo etanolu, jo. Co? Z celulózy, že jo? Celulóza, ano. Prostě, když si člověk představí ty ohromný kvanta biomasy, ano, jako ty je... vlastně redukují do pár desítek litrů nebo do pár desítek tun paliva. Jo, a ještě tam vlastně jde o tu, a možná tam budu mít ještě to, no, dobře, tak tohle to nebude, nicméně, nebuďme pesimističtí, svět zachrání třetí generace, což jako vypadá slibně, Tomáš se tím trošku zabývá, já jsem se tím dřív tak jako jsem to trošku studoval, což jsou řasy, anglicky algae, nevím si, jestli to vlastně, tam jde o to, že tyhle ty řasy mají schopnost, oni k svému životu potřebují kysličník uhličitý, takže když vy uděláte něco, má takovýhle obrovský, jako jsou různý způsoby, jak to pěstovat, nebo jak to produkovat, a když to dáte někde vedle elektrárny, tak vlastně pumpujete toho CO2 z elektrárny, ještě dostanete kredity, ono to roste a má vlastně, je to nejrychleji rostoucí organismus, takže tam je obrovské nápad. Každý 13 hodin se zdvojí násobit. Jo, takže tady do toho se vkládá... Řasy. Do toho se vkládá... CO2 získali oxid uhličitý. Jo, takže když jim tam, napereš CO2 z elektrárny, tak jako... Zní to velmi dobře, já jsem třeba někde četl studii, která říká, že se to vyplatí, až bude stát litr barel ropy $600, dneska jsme na nějakých 100, ale Tomáš s tím experimentuje. Dobře, tak i když by tohle to nefungovalo, nestrácíme hlavu, GMO to všechno vyřeší. Já jsem tady v tom trošku takový jako sarkastický, nicméně samozřejmě dneska ta kukuřice, co se používá, jako to už s kukuřicí nemá nic společného, a oni vypěli, jako GMO, geneticky modifikovaný organismy se dovedou přizpůsobit tak, že budou mít větší výtěžnost, ale já si myslím, že tohle už jako si zahráváme moc a rozhodně si nemyslím, že tudy vede cesta. No, tady když se třeba podíváte návratnost, jaká je v tom celém cyklu životním, jo, tak když vy si uděláte tadyhle Brazílii v Amazonii, vykácíte prales, a nasadíte tam palmy a z toho uděláte bionaftu, to bude trvat 320 let. V Indonésii taky palmy 420 let bude trvat, než se to vlastně, než ten cyklus bude neutrální. Že přitom, když vy zlikvidujete ten prales, se uvolní tolik kysličníků uhličitých skleníkových plynů, že tím, že vy pak budete jezdit na olej, který je spalem, který je v uvozovkách CO2 neutrální, když to nehnoje nebo tohle, tak to bude trvat 420 let, než se to srovná na prostý nesmysl, a to je přesně, co se děje, nebo doteďka rozhodně dělo. No, tady je moje zkušenost z Indie. Jako to jsem ještě byl trošku optimista. Když jsem si říkal, jako, že třeba ta Chatropa, že to bude dobrý, v Indii to v té době byla nějaká politika, že to podporují, to je takový cash. A tady jsme navštívili farmu, nevím už kolik to bylo hektarů, a cílem bylo vyzkoušet to na území, kde nic jiného neroste, ten keř tam nějak je schopný, aniž by ho musel nějak moc zalejvat, růst. A jako ta produktivita vlastně byla třetinová, než se uvádí v tabulkách. V tabulkách se uvádí z hektaru nějakých 1800 litrů, tady oni měli jako 500, 600 jako z hektaru. Takže to mě přesvědčilo o tom, že jako, když to budou samozřejmě hnojit, zalejvat a dělat
neudržitelně, tak budou mít větší výnosy, ale pak, když to bude dělat udržitelně, tak to není úplně ideální. Ale zase, když si, že tam nic jiného neroste, no, tak zaplať pambu za to, oni si to vylisujou, pak mají nějaký generátor a jako tohle to samozřejmě může být udržitelný, ale pak, když tohle, tam oni to vypěstujou a ten volej potom pošlou do Evropy, aby my jsme tady jezdili ekologicky, tak to je úplně nesmysl, že jo. A to je přesně, co se děje, já jsem třeba točil s Afričanem, jako, to se dneska děje na celém světě, takže tady je ta politika Evropské unie, takže do roku 2010, 20, 10% podíl biopaliv, tohle to teda už je změněný, že bude teda 55%, první generace 5%, druhá, já teda mám tyhle ty údaje, myslím, že 6,5%, vlastně dneska se přimíchává 4,1% bioetanolu do benzínu, bude se to plošně, a 6% bionafty vlastně v tom objemu, no a jsou osvobozeny, biopaliva jsou teda osvobozeny od spotřební daně, která dělá nějakých 10 korun, že jenom si jdete na daní, kolik? 10 korun 95, no. Jo, a samozřejmě ještě jsou u toho obrovský zemědělský dotace. Zajímavý je celkový zdanění, že 52% je to celkem a 57% je to u benzínu. Jo, no. No, jinak, co je docela zajímavý, Česká republika, jsme, jako to máme, můžeme se pochlubit, že jsme zemí, která má největší procento osázené orné plochy, řepkou 15%, polí tady, jako to znáte, když jezdíte po Čech. Jako není to úplně legrace, protože říká se, že ne, trvale udržitelný, to říkají sami zemědělci, je 10%. Dneska vlastně se je osázených zhruba 400 000 hektarů, v minulosti tady bývalo nějakých 200 000 hektarů, takže je to dvojnásobné množství. Tohle množství, kdybychom to použili, jenom těch 400 000 hektarů, když použijeme teda jenom na bionaftu, na výrobu bionafty, tak budeme mít zhruba těch 5-6%. Vlastně z těch 400 tisíc hektarů. Samozřejmě všechno to nejde, samozřejmě doveze se sem olej spalem. Dál říká se, že teda většina tý vysoko vlastně směsný bionafty, buď teda ty třicítky nebo ty stovky, tak ta většinou je teda z řepky, tam oni i ty normy to jako přikazujou a vlastně to, co potom přimíchávají ty jednotliví výrobci paliv, to, co přimíchávají, tak tam už pak může být ta palma a tyhle ty jako jiný jako rostliny. To, co se doveze, je strašně těžký zjistit. Já jsem se tím zabýval, že jsem psal k tomu nějakou studii, odkud to pochází. Ale někdo dělal ekonomickou studii a podle toho té ekonomické to vycházelo, že právě nejlevnější se tady ty biosložky dali nakupovat z Latinské Ameriky, kde právě to používají ve velkým. A čeští výrobci měli docela problém právě se dostat na jejich ceny. Takže Shell a tady ty firmy, podle toho, co jsem četl já, tak hodně berou právě z Latinské Ameriky. Jasně, ne, tak etanol samozřejmě berou všichni z Brazílie, protože to je nejlevnější. No. Tam je energetická návratnost 1:10, na jednu jednotku, kterou vložejí, oni získají 10. Když to dělají tady z řepky, z řepy, tak je to 1:1. Vlastně vy víc energie pomalu vydáte na to, abyste tu energii získali. To je úplně, že jo, to je horší, jak když se dělá vodík. Někdo mi říkal klasicky jako elektrolýzou, jako, že když bychom to dělali, tak jako prej to 1:3, někdo mi říkal. Jako, když by se to dělalo jako jenom vodík, že jo, kolik energie je potřeba na to a kolik získáme, nevím. Tohleto. No, lepší je hodně vyrábět, pokud mám elektřinu ze soláru. No, takže takhle jenom tohleto, asi to ani není potřeba. Je jasný, že teda většina toho bohužel do toho roku 2000, pakliže budou zachovaný tyhle ty direktiva Evropské unie, tak to všechno bude právě tady z těch zemí, což je strašný. No, a to samý, jo, se v Brazílii cukrová třtina. Tak to je jenom takový, no, jako takovýhle legrační obrázek, jako před pár lety, myslím, že i já jsem jako měl tohle tu tendenci si myslet, že dělám něco dobrého, že zachraňuji svět biopalivy. Říká se, nebo někde jsem čet, že jedna nádrž automobilu, vlastně pakliže by se vyrobil etanol z kukuřice nebo z obilí, tak vlastně to množství té kukuřice nebo toho obilí by stačilo nějakému Mexičanovi nebo Afričanovi nebo Indovi na jeden rok.
jako co se týče potravin. Jo, ujedete na to tím autem 1500 až 2000 km podle spotřeby. Takže to je úplně jako, a ujedu tady 2000 km a někdo může rok jako vlastně se živit, jako, což je docela šílený. No, takže ty nevýhody, zvýšení cen potravin. Tam byla velká krize, byla v roce 2008, ale tam těch vlivů bylo celá řada. Takže já osobně si myslím, že třeba v tom roce 2008 to ještě nebyly biopaliva. Samozřejmě dneska ten vliv biopaliv je čím dál tím větší, protože komodity, vlastně akciové trhy se vrhly jako peníze do komodit a tam to dělá jako dost velký problémy, takže si myslím, že do budoucna to rozhodně problém bude. Letos to bude veliký problém, protože měli obrovský problém díky klimatickým změnám v Americe, vlastně mnohem méně kukuřice i celosvětově, takže na trhu to bude chybět. No, když z toho dělají biopaliva, to bude chybět ještě víc. Jako ty lidi, hlavně v těch jako chudých zemích, když se jim zvýší cena chleba o 50-100%, tak to už je pro ně pak smrtelný. No. Znehodnocení půdy, že, extenzivní zemědělství, kácení pralesů, spotřeba znečištění vody, jako těma pesticidama, vlastně oni to musí, jako oni to dohňují, ty palmy, jako aby to rostlo líp, tak je to všecko stýká tam do těch řek a to je strašný, co s tím dělat. To, co s tím můžeme dělat? Jak můžeme dosáhnout většího podílu obnovitelných zdrojů energie a omezit negativní vlivy produkce biopaliv? Co se týče biopaliv, tak je, že samozřejmě můžeme vyrábět z odpadů. 70% odpadů z domácností skončí na skládce, kde hnije a vytváří nějaký plyny. To samé vlastně použijte rostlinný olej. Já nevím, jestli máte nějaké statistiky, ale jo, my vlastně jezdíme po školách a dělám přednášky po školách, a kde se sbírá olej z domácností, ten se recykluje, děti to nosí domů, pak Tomášova firma to sbírá a vlastně dělá se z toho palivo, takže toho oleje, který se vyleje v domácnostech jenom jako do odpadu, je jako relativně hodně, takže zase... 40 000 ročně. No, to už je docela dost. Jako. No, takže samozřejmě omezit teda dovoz biopaliv z oblastí, o to se dneska nějaká legislativa snaží. Určitě jako omezit produkci řepky, ne více jak 10% v České republice, jinak to nebude úplně udržitelný, stanovit na nějaký, jo, rozhodně bych tady nepodporoval GMO. No a jako asi by bylo dobré teda podporovat vývoj technologií pro tu druhou, případně třetí generaci nějakých těch mikroorganismů. No. A já osobně si třeba myslím, že co se týče dopravy, tak jako rozhodně nepřikazovat 10%. Ano, 10%, ale aby třeba polovina z toho bylo z elektromobility a dát mnohem větší podporu vývoje technologií v elektromobilitě. Tam si myslím, že těch 5% můžeme jako nahnat mnohem snáž, než když osázíme celou planetu nějakýma biopalivama. No, a podporovat solární elektrárny na střechách a ne na polích. I když mě ty pole nevadí. No. Kolik si myslíte, že je osázené polí v České republice solárníma panelama? Vyrábějí 2 gigawaty energie, tak si myslíte, že to je? Říkal jsem řepka, 5% energie jako vlastně v naftě je 400 000 hektarů. 10%. Dneska je to 3600 hektarů. Nic není. Ale je to, těm polím se nic neděje, to takhle vemu, vytáhnu, jako a za 20 let jako ta půda si odpočíne, že tam sekají trávníček, no, takže, nebo tam mají ovce, který to pasou, to je pastvina, co? Řepka 400 000 hektarů. 400 000 hektarů je, a to je 5%. Duha spočítala, kolik tisíc hektarů vlastně je potřeba na soju, která se doveze pro krmení českých slepic. 200 000 hektarů. Vlastně polovina té plochy, co tady máme osázenou řepkou, je někde tamhle soja v nějaký Brazílii, kde předtím bylo do víc, možná i ten prales, a tím my krmíme naše slepice. Já třeba osobně cestu vidím jako přes to, co jíme, a vybírat si takovou potravu, která je trvale udržitelná, že? Což je samozřejmě místní, lokální a pokud možno rostlina. To masíčko je docela náročné na energii. No, takže...